Takže čau lidi, já jsem Ondis. No a protože mi někdo na Discordu psal, že bych chtěl vědět, jak se streamuje, tak jsem se rozhodl natočit video, jak vlastně natáčet ty videa a jak můžete streamovat pomocí tady téhle aplikace Streamlabs. Takže pokud se vám bude video líbit a přijde vám užitečné, tak můžete dát like, odběr, komentář, no a já nebudu ale zdržovat a můžeme jít na to. Takže logicky, co pro ně potřebujete, je samozřejmě tady tenhle program. No a najdete ho na stránce streamlabs.com, dávám ho do popisku. No a teďka, když půjdete tady dolů, tak si tady můžete stáhnout Streamlabs, vlastně ten program na Windows. Pokud máte i jiné operační systémy, tak myslím, že to jde i na Mac OS, ale nejsem si tím jistý. Já jsem to stával samozřejmě na Windows, protože mám Windows. No ale každopádně, když na tohle kliknete, tak se vám to začne stahovat. No a má to zhruba 240 MB, takže to je úplně nic. Tak, no a když jste si program stáhli, tak by měl vypadat nějak takhle. Takže tady tohle je Streamlabs. No a tady, když najdete na tohle ozubené kolečko, tak byste tady někde měli mít dole, že se můžete přihlásit. Teďka nevím, jak to funguje, když jste odhlášení, ale někde byste to určitě měli najít. No a tady se můžete přihlásit přes svůj YouTube kanál, popřípadě, když streamujete, tak klidně i přes Twitch. No a mělo by se vám to spárovat vlastně s buď s YouTubem nebo s Twitchem. Jak tady můžete vidět, tak tady mám některé lidi, co mi dali odběr, sice nevím, jak to funguje, když tyjo, poslední člověk je tady před 2 měsícema, ale to je jedno. Tak a teďka, když jsme si ukázali, jak se přihlásit, tak už se můžeme konečně vrhnout na nastavení a když si vlastně kliknete tady na tohle tlačítko, tak vám vyjede tady tohle nastavení. No a můžete tady upravovat různé věci, co se týče nahrávání a streamování. Takže jako první, co vás zajímá, je tady tohle políčko Output. No a tady si můžete nastavit vlastně úplně všechno, jako je například bitrate, potom kde se vám bude ukládat vaše video, no a například ještě jaký budete mít encoder. Takže tady tohle nastavení používám já. Encoder mám hardware, což znamená, že vám to bude zatěžovat hlavně grafickou kartu. Bitrate mám nastavený na 6000, preset mám nastavený na quality a profile mám nastavený na high. Tak, tohle bylo vlastně nastavení streamu, ale teďka se můžeme podívat na nastavení nahrávání, takže tady mám vlastně svoji složku, kde se mi nahrávají moje videa. Potom tady máme, do jakého formátu se mi budou ty videa dávat, takže to mám normálně klasicky MP4. Potom tady mám zase recording a hardware, takže to je zase ten encoder, takže zase mi to bude více zatěžovat grafickou kartu. No a potom bitrate, tady mám 25 000, ale ještě vám ukážu takovou tabulku, měla by teďka vám vyskočit na obrazovku. No a tam budete mít, jaký bitrate je doporučený pro váš internet, protože internet hodně závisí a když máte malý internet nebo spíš pomalý internet, tak musíte dát menší bitrate. Tak, potom preset tady mám na maximální kvalitu a profile tady mám zase na high. Tak, to by bylo všechno k nastavení recordingu, no a teďka se můžeme vrhnout na audio, takže s audiem jsem tady vůbec nic nedělal, tady to je úplně, jak to bylo úplně z začátku, jak to budete mít vy, no a replay buffer to úplně to stejné. Takže tohle by se měli tady k outputu. No ale teďka se můžeme vrhnout na video, audio tady vůbec není důležité. No a ve videu vlastně najdeme, jaké rozlišení bude mít naše video. Protože teďka natáčím na 2K monitoru, tak tady mám 2560x1440, to je 2K rozlišení. No a já jsem si nastavil tak, že vlastně mi to video vyjde v rozlišení Full HD, což je 1920x1080. Můžete si nastavit úplně cokoliv, můžete si to nastavit i klidně menší rozlišení, ale pokud chcete vydávat na YouTube, tak určitě musíte mít aspoň Full HD rozlišení, jinak kvalita videa nebude tak dobrá. Tak, dále tady máme hotkeys, no a tady si vlastně můžete nastavit nějaké klávesové zkratky. Já tady třeba mám na začátek nahrávání, že tady mám vlastně na numpadu půzko, no a potom na, když si přestat nahrávat, tak mám numpad minus. Můžete se nastavit úplně skoro všechno, co tady najdete, máte tady fakt hodně možností, no a to by byly hotkeys.
Tady v položce Advanced byste měli mít úplně všechno jak já, takže to můžeme skipnout. Tady Scene Collections, to taky není vůbec důležité, to taky můžeme skipnout. No a vlastně už tady všechno jsme nějak probrali, ty nejzákladnější věci, takže to by bylo všechno pro tady tohle nastavení. Tak, ale teďka tu máme tu jednu z nejdůležitějších věcí a to jsou scény. Takže jak můžete vidět, tak já tady mám už docela dost scén. Mám tady vlastně Game Capture, což znamená, že se mi bude nahrávat pouze určité okno. Ještě vám potom ukážu, jak tohle nastavit. No a jak můžete vidět, tak tu mám Game Capture pro Minecraft, pro Core, což jsem hrál jednou v životě, nevím, proč to tady ještě mám. Potom tady mám GTAčko a potom tady mám normální Roblox, akorát to tady nemám pojmenované. Potom jako další tu mám Alert Box, to znamená, že když streamuju, tak mi budou chodit upozornění, když mi někdo dal třeba odběr, takže to si taky můžete nastavit. No a potom tady mám různé obrazovky, takže když tady tohle třeba na to kliknu, tak můžete vidět, že se mi tady ukáže za chvíli začínáme, no a vlastně lidi, když přijdu na stream a já tohle zapnu, tak uvidí tady tuhle obrazovečku. Jenom si dávejte pozor, ať to nenecháte zaplé přes celý stream, to už se mi párkrát stalo, takže to vždycky musíte vypnout, že zmačknete tady tohle očíčko a vždycky to takhle zakryjete. A pokud máte druhý monitor, tak to je úplně nejlepší, takže se můžete koukat, jestli to tam furt máte nebo ne. Tak a jako poslední, co hodně používám, je Display Capture a to znamená, že teďka vlastně co natáčím je pomocí tady tohle Display Capture. Kdybych to teďka vypnul, tak vidíte černou obrazovku, protože by se mi nic nenahrávalo, ale když to mám zaple, tak to znamená, že se mi vlastně tady tenhle celý monitor nahrává. OK, takže tohle by bylo pro vlastně tady pochopení těchhle různých scén. No a teďka se můžete přidat pomocí tady tohle pluska. Jak vidíte tady, jak máte sources, tak tady hned vedle máte pusko, takže na to kliknete. A tady máte úplně všechny věci, co si tady můžete do scény přidat. Takže můžete si tu přidat nějaký obrázek, můžete si tu přidat klidně text a potom tady máme to Game Capture, takže to si rovnou můžeme ukázat. No a když dáte tady na Add Source, když na to kliknete a dáte Add Source, tak tady se vám ukáže tady tohle, akorát já už tady mám více scén, takže vždycky musím dát Add New Source. Tak teďka se vám to pojmenuje, můžeme to třeba pojmenovat Test 1. Tak, dáme to test 1 a dáme add source. No a jelikož jsem klikl na to game capture, tak jsem smazal celý obraz. No a rychle vám to vysvětlím teďka. Takže když kliknu na ten mod, tak tam máte mody auto, capture any full screen application, potom capture specific window a capture foreground window with hotkey. Takže auto dělá to, že vám to automaticky zabere nějakou hru. Potom Capture any full screen application, to vám zabere všechno, co máte ve full screenu. Capture specific window, tam si můžete vybrat, jaké okno chcete zabírat, takže když máte nějakou hru rozjetou, tak si vyberete tu hru a bude vám natáčet jenom tu hru. No a Capture foreground window with hotkey, to vám zabere nějaké okno, co si nastavíte pomocí hotkeys. No a teďka se vám to vlastně tady zobrazí, no a můžete si to tady s tím různě pohrát, můžete si to jako vypnout, zapnout. No a pokud máte zapnutou přímo tu hru, kterou jste si zvolili, tak vám bude jenom se ukazovat tady tahle hra. Tak, takže to by se měli, takže to můžu smazat, tak když dáte klávesu delete, tak to můžete smazat tady tyhle všechny scény. No a teďka se můžeme vrhnout třeba na tady tenhle obrázek, takže zase když kliknem na půzko, teď se můžeme kliknout na obrázek, tak add source, no a teďka tady zase musím kliknout na add new source, tak můžeme si to založit a tady když dáte browse, tak si tady můžete vybrat obrázek ze svého počítače. Protože teďka žádný obrazek nahrávat nechci, tak tohle skipnu, jenom jsem vám chtěl ukázat, jak se to dělá. Tak, zase si to můžeme vymazat, no a teďka, když klikneme na pusko, tak si můžeme ještě třeba ukázat Display Capture. Display Capture se nachází úplně tady vpravo, takže když na něj klikneme, tak se zase můžeme přidat. No a jak můžete vidět, tak se tady můžete přepínat monitor, jaký chcete, aby se nahrával. Takže tady tohle je můj druhý monitor sekundárně a tohle je můj primární monitor, který vždycky nahrávám. Tady jsem si u mého hlavního Display Capture nastavil tady ten monitor a můžete si dát klidně jeden druhý. Tak, takže tohle by bylo všechno pro Display Capture, takže to můžeme znova zavřít. Tak a teďka ještě poslední vlastně část a to je jak vlastně streamovat, proč jsem vlastně tohle video natáčel, takže jak streamovat. Když kliknete tady na tohle poličko v nastavení stream, tak si tady můžete vlastně
přihlásit na svůj YouTube účet, nebo na svůj Twitch účet, nebo Facebook účet. To už jsem vám říkal, to vlastně musíte udělat úplně první, aby se vám tady všechno odemklo. No a když už jste přihlášení, tak se vám sparuje tady tenhle Streamlabs OBS s vaším YouTubem, nebo Facebookem, nebo Twitchem. No a už nemusíte nic zadávat do vašeho YouTube, stačí vám napsat název, potom popisek a můžete začít streamovat. No a každopádně, jak jsem říkal, tak si musíte správně nastavit bitrate, protože pokud máte špatný bitrate, nebo moc vysoký, nebo moc nízký, tak se vám buď bude stream sekat, anebo bude strašně rozkostičkovaný, takže prvně si s tím musíte pohrát, musíte zjistit, jaký je váš ideální bitrate, no a potom můžete začít teprve streamovat. No a každopádně vám ještě ukážu, jak streamovat vlastně na YouTube, takže když si tady kliknete na tohle tlačítko vytvořit, tak tady máte vysílat živě. A pokud jste si založili svůj YouTube kanál a jste nový na YouTube, tak tady musíte něco potvrzovat a myslím, že trvá 24 hodin, než můžete začít streamovat, takže na to si dávejte pozor, prvně si to zapněte a potom teprve můžete streamovat. Tady, když klikneme na naplánovat stream, tak si tady můžeme vybrat, jestli chceme vytvořit úplně nový, anebo jestli chceme použít nějaké nastavení z ostatních streamů. Já tady mám své streamy všechny, co jsem kdy streamoval, takže vždycky si můžete vybrat, že chcete použít nastavení z tady tohle streamu a potom už můžete rovnou zapnout na OBSku. A každopádně asi pro tady tohle případ založím úplně nový stream, takže tady můžeme napsat svůj název streamu, tady popis, tady různé kategorie, miniaturu, tak tady si můžeme kliknout, jestli video chceme, aby bylo pro děti nebo ne, to nás nezajímá, tak když to všechno překlikáme a všechno si nastavíme, tak potom by se nám v OBSku měl ten stream ukázat a normálně se ho můžeme zapnout přes OBSku a nemusíme už nic dělat na YouTube, takže to je super. Já vám ještě ukážu, jak to vlastně zapnout na OBSku, takže když jste si nastavili stream a máte ho hotový, máte ho naplánovaný třeba, nebo prostě jste si ho založili, tak tady můžete kliknout na Go Live, no a tady vám vlastně ukáže tady tenhle event, no a vidíte, že to mám propojené přes YouTube, takže když tady kliknete na tenhle event, tak byste tady měli možnost použít ten stream, co jste právě vytvořili. No a když ho tady máte, tak stačí jenom kliknout na Confirm and Go Live, no a jste živě na YouTube a streamujete. Tak, no ale každopádně lidi, já si myslím, že pro tohle video by to bylo všechno. Pokud se vám aspoň trochu pomohlo a bylo to pro vás užitečné, tak můžete dát like, odběr, komentář. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte zbytek dne a čau.